1. září 1939. Nacistické Německo vpádem do Polska rozpoutává druhou světovou válku. Poslední akceschopná polská jednotka se vzdává 6. října a po porážce Polska si nacistické Německo a Sovětský svaz rozdělují zemi v souladu s tajným protokolem k Německo-sovětskému paktu o neútočení. Tuto dohodu, která se stane známou jako pakt Molotov-Ribbentrop, podepsali v Moskvě týden před začátkem války 23. srpna německý ministr zahraničí Joachim von Ribbentrop a sovětský ministr zahraničí Vjačeslav Molotov. O 2 roky později, v květnu 1941, sovětský agent v Japonsku hlásí Moskvě, že z Berlína přišla na německé velvyslanectví v Tokiu informace o chystaném útoku Německa na svého spojence Sovětský svaz v druhé polovině června. Tento agent se jmenuje Richard Zorge. Richard Zorge se narodil 4. října 1895 v Baku, které bylo tehdy součástí ruského impéria. Byl nejmladší z 9 dětí německého důlního inženýra Gustava Wilhelma Richarda Zorgeho a jeho ruské manželky Niny Semyonovny Kobělevy. V roce 1898 se jeho otec, který měl nacionalistické a imperialistické politické názory, po vypršení lukrativní smlouvy přestěhoval s rodinou zpět do Německa. První světová válka začala 28. července 1914. V říjnu téhož roku Zorge narukoval do německé armády a byl zařazen do polního dělostřeleckého praporu u 3. gardové divize. Sloužil na západní frontě, kde byl v březnu 1916 vážně zraněn, když mu střepina utrhla 3 prsty a zlomila obě nohy. Důsledkem toho mu zůstalo kulhání. Byl povýšen do hodnosti desátníka, obdržel železný kříž a později byl ze zdravotních důvodů propuštěn. Během bojů ve válce byl Zorge, který ještě v roce 1914 vystupoval jako pravicový nacionalista, rozčarován tím, co nazýval nesmyslností války, a přešel k levici. Během rekonvalescence Richard četl knihy německých socialistických revolucionářů Karla Marxe a Friedricha Engelse a stal se komunistou. Po zbytek války studoval ekonomii na různých univerzitách a byl svědkem námořnické vzpoury, která pomohla vyvolat německou revoluci. Poté vstoupil do nezávislé sociálně demokratické strany Německa a v roce 1919 získal doktorát z politických věd. V té době vstoupil do komunistické strany Německa, ale kvůli svým politickým názorům dostal výpověď z učitelského místa i z práce v uhelném dole. Zorge byl však naverbován jako agent sovětské rozvědky a v roce 1924 se spolu se svou ženou Christiane Gerlach, bývalou manželkou zámožného komunisty a profesora politických věd v Kýlu, kterou si Zorge vzal v roce 1921, přestěhoval do Moskvy. V roce 1929 byl již rozvedený Zorge vyzván, aby se připojil ke 4. oddělení sovětské vojenské zpravodajské služby Rudé armády a ještě téhož roku odjel do Velké Británie s pokynem zůstat v utajení a nezasahovat do politiky, aby tam studoval dělnické hnutí, postavení komunistické strany Velké Británie a politické a hospodářské poměry v zemi. V listopadu 1929 byl Zorge poslán do Německa s pokynem vstoupit do nacistické strany a nestýkat se s levicovými aktivisty. Jako krytí dostal práci v zemědělských novinách. V roce 1930 byl Zorge poslán do Šanghaje v Číně. Jako redaktor německého zpravodajství se Zorge uvedl jako odborník na čínské zemědělství a v této roli cestoval po zemi a kontaktoval členy čínské komunistické strany. V lednu 1932 Zorge informoval o bojích mezi čínskými a japonskými jednotkami v ulicích Šanghaje. Mise byla úspěšná, protože on a jeho agenti se vyhnuli odhalení a rozšířili sovětskou zpravodajskou síť. V roce 1933 se Zorge vrátil do Moskvy, kde napsal knihu o čínském zemědělství a oženil se s Jekaterinou Maximovou, se kterou se seznámil v Číně a přivezl ji s sebou do Ruska. Adolf Hitler a nacistická strana se dostali v Německu k moci v lednu 1933.
V květnu téhož roku se vojenská zpravodajská služba rozhodla pověřit Zorgeho organizací zpravodajské sítě v Japonsku. Dostal krycí jméno Ramsey a nejprve odjel do Berlína, aby obnovil své kontakty v Německu a aby jako krytí získal nový úkol – práci německého novináře v Japonsku. Důvodem byla skutečnost, že v září 1931 japonská armáda obsadila čínskou oblast Mandžuska, čímž Japonsko získalo další pozemní hranici v Asii se Sovětským svazem. V té době se několik generálů japonské armády snažilo prosadit, aby na zabrání Mandžuska navázala invaze na sovětský Dálný východ. Až do poloviny 30. let 20. století bylo právě Japonsko, a nikoliv Německo, považováno Moskvou za hlavní hrozbu. V Berlíně se Zorge zapojil do činnosti nacistické strany a četl nacistickou propagandistickou literaturu, zejména Hitlerův Mein Kampf. Zorge se svými novými známými navštěvoval tolik pivnic, že přestal pít, aby neřekl něco nevhodného. Zorge si tak úspěšně vybudoval krytí jako zapálený nacistický novinář, že když odjížděl z Německa, zúčastnil se jeho večeře na rozloučenou i nacistický ministr propagandy Josef Goebbels. Zorge dorazil do Yokohamy 6. září 1933. Po přistání v Japonsku se stal japonským korespondentem nejprestižnějšího německého deníku Frankfurter Zeitung. Zorgeho nové postavení a pověst nacistického novináře, který nenávidí Sovětský svaz, mu posloužily jako výborné krytí pro špionážní činnost. Jeho úkol v Japonsku byl náročnější než v Číně. Sověti měli v Japonsku jen velmi malé zpravodajské kapacity, takže Zorge musel vybudovat síť agentů z ničeho. Jeho úkolem v Japonsku bylo podat velmi pečlivou zprávu o tom, zda Japonsko plánuje či neplánuje zaútočit na Sovětský svaz. V letech 1933 až 1934 Zorge vytvořil síť agentů, kteří měli kontakty na vysoké politiky a získávali informace o japonské zahraniční politice. Brzy se na Zorgeho začali spoléhat i němečtí diplomaté, včetně velvyslance Herberta von Dirksena, jako na zdroj informací o složitém a tajnůstkářském světě japonské politiky. V roce 1935 Zorge předal do Moskvy dokument, ze kterého bylo zřejmé, že Japonsko na rok 1936 útok na Sovětský svaz neplánuje a správně odhadl, že Japonsko napadne Čínu v červenci 1937 a že nehrozí nebezpečí japonské invaze na Sibiř. V té době žil Zorge v domě v respektované tokijské čtvrti, kde se zapsal především svým nadměrným pitím a bezohledným způsobem jízdy na motorce. V roce 1938 byl německý velvyslanec ve Velké Británii Joachim von Ribbentrop povýšen na ministra zahraničí a místo Ribbentropa byl do Londýna vyslán německý velvyslanec v Japonsku, již zmíněný Herbert von Dirksen. Ribbentrop na Dirksenovo místo povýšil Eugena Otta, kterého podváděla manželka právě se Zorgem. Poté, co se Ott stal v dubnu 1938 velvyslancem v Japonsku, Zorge s ním denně snídal a podrobně probírali německo-japonské vztahy. Ott věděl, že Zorge je milencem jeho ženy, ale jejich poměr toleroval s odůvodněním, že Zorge má takové charisma, že se do něj ženy vždy zamilují a tak je přirozené, že s ním jeho žena spí. Ott rád nazýval Zorgeho Richard neodolatelný, protože byl pro svůj šarm pro ženy velmi přitažlivý. Ott si Zorgeho velmi cenil jako zdroje informací o tajném světě japonské politiky, zejména informací o válce Japonska s Čínou. Zjistil, že Zorge ví o Japonsku spoustu věcí, které nikdo jiný ze západu nezná, a proto se rozhodl přehlédnout jeho poměr se svou ženou. Ott Zorge mu důvěřoval natolik, že ho občas nechal připravovat telegramy, které Ott pod svým jménem posílal do Berlína a umožnil Zorgemu přístup k přísně tajným telegramům, které byly zaslány z Německa na velvyslanectví. Ott dokonce vysílal Zorgeho jako německého kurýra, aby nosil tajné zprávy na německé konzuláty v Kantonu, Hongkongu a Manile. V roce 1938 Zorge opět hlásil do Moskvy, že v Tokiu nejsou žádné plány na válku proti Sovětskému svazu. Druhá světová válka začala 1. září 1939.
Přestože byl Sovětský svaz spojencem Německa, Zorge informoval sovětskou rozvědku o protikomunistickém paktu mezi Německem a Japonskem. V roce 1941 se díky svým kontaktům na velvyslanectví dozvěděl o operaci Barbarossa, krycím názvu pro chystanou invazi osy do Sovětského svazu, a o přibližném termínu. Dne 30. května 1941 Zorge hlásil do Moskvy. Berlín informoval Otta, že německý útok bude zahájen v druhé polovině června. Ott si je na 95% jistý, že válka vypukne. Dne 20. června 1941, dva dny před invazí, hlásil Zorge. Ott mi sdělil, že válka mezi Německem a Sovětským svazem je nevyhnutelná. Přestože Moskva zprávy obdržela, Stalin a další nejvyšší sovětští představitelé nakonec Zorgeho varování, stejně jako varování z jiných zdrojů, včetně prvních falešných poplachů, ignorovali. Také na další sovětské agenty, kteří rovněž hlásili blížící se německou invazi, pohlížel Stalin s nedůvěrou. Necelé dva roky po podepsání německo-sovětského paktu dne 22. června 1941 vtrhla německá vojska se 134 divizemi v plné bojové síle a dalšími 73 divizemi pro nasazení za frontou do Sovětského svazu. Německé vojáky podporovalo 650 tisíc vojáků z řad spojenců Německa. Sověti chtěli vědět, jestli se na ně chystá zaútočit i Japonsko. 14. září 1941 Zorge hlásil Moskvě. Podle pečlivého úsudku nás všech zde možnost, že Japonsko zahájí útok, která ještě nedávno existovala, zmizela. Zorge 14. září 1941 pro Rudou armádu avizoval, že Japonsko na Sovětský svaz nezaútočí, dokud nebude dobyta Moskva, dokud se japonská armáda nestane třikrát větší než síly sovětského Dálného východu a dokud na Sibiři nezačne občanská válka. Tato informace umožnila přesun sovětských divizí z Dálného východu, i když přítomnost japonské armády v Mandžusku si vyžádala, aby Sovětský svaz ponechal na východních hranicích velký počet vojáků. Jak válka postupovala, začali mít Japonci kvůli rostoucímu počtu Zorgeho rádiových zpráv podezření, že zde působí zpravodajská skupina. Také v Berlíně na něj hleděli s čím dál větším podezřením, ale Němci dospěli k závěru, že obvinění, že Zorge je sovětský agent, jsou neopodstatněná a Zorge je loajální Německu. Nicméně Kempeitai, japonská tajná policie, zachytila mnoho zpráv a smyčku kolem německého sovětského agenta utahovala, až ho nakonec 18. října 1941 v Tokiu zatkla. Japonci zpočátku věřili, že je Zorge, vzhledem k jeho členství v nacistické straně a vazbám na Německo, německým agentem. Abwehr, německá vojenská zpravodajská služba, však odmítla, že by Richard Zorge byl jejich agentem. Během brutálního mučení se Zorge přiznal, ale Sovětský svaz popřel, že by byl jejich agentem. Japonci se třikrát obrátili na Sovětský svaz a nabídli Zorgeho výměnou za jednoho ze svých špionů. Sovětský svaz však všechny japonské pokusy odmítl a tvrdil, že Zorge je pro ně neznámý. Zorge řekl svým věznitelům z Kempeitai: to, že jsem úspěšně oslovil německé velvyslanectví v Japonsku a získal si absolutní důvěru tamních lidí, bylo základem mé organizace v Japonsku. Dokonce i v Moskvě je skutečnost, že jsem pronikl do centra velvyslanectví a využil ho pro svou špionážní činnost, hodnocena jako mimořádně obdivuhodná, nemající v historii obdoby. Richardu Zorgemu bylo 49 let, když byl 7. listopadu 1944 v 10 hodin 20 minut tokijského času ve věznici Sugamo oběšen. Aby trpěl co nejvíce, oběsili Japonci Zorgeho takovým způsobem, že jeho strašlivé křeče trvaly dlouhých 19 minut, než zemřel. Kvůli válečnému nedostatku paliva nebylo jeho tělo zpopelněno a byl pohřben v hromadném hrobě. Sovětský svaz se oficiálně k Zorgemu, který je považován za největšího špiona všech dob, nepřiznal až do roku 1964, kdy mu byl posmrtně udělen titul Hrdina Sovětského svazu.
Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a naviděnou zase příště na našem kanálu.